Konstrukčně atypickou motorovou lokomotivu řady 714 002 sledujeme během posunu v její, tak říkajíc, domácí železniční stanici Louny. Zelenobílý prototyp modernizované lokomotivy vznikal v první polovině 90. let ve zdejším depu rekonstrukcí jednoho z místních pilštiků řady 735-170 z roku 1977. V pořadí druhou 714 si ale necháme na příště, třeba pro některou z dalších ročenek. Do Loun jsme se totiž vypravili z důvodu zcela jiného. Tím důvodem jsou, jak možná správně tušíte, rychle mizející brailovci, lokomotivy řady 753. Ty v posledních měsících tisíciletí píly svou labutí píseň i v jiných lokalitách. Chomutovsko, Českolipsko, Trutnovsko. To jsou jen některé oblasti, které se pomalu nebo rychleji rozloučily s těmito univerzálními lokomotivami, které lokomotivka ČKD vyrobila v letech 1968 až 1977 v počtu 408 kusů. Ale zpět do Loun. Lokomotivní řadě, která zde v 80. a 90. letech odváděla mnohé významné výkony v osobní a později už jen v nákladní dopravě. Nejprve rychlíky a spěšné vlaky mezi Prahou, Mostem a Chomutovem, v posledních letech socialismu odklonová nákladní doprava a do května roku 2000 ještě nákladní doprava do Kralup nad Vltavou, Mostu a Berouna. To vše je v této době již uzavřenou kapitolou. Většina průběžných nákladních vlaků byla v posledních letech 20. století totiž převedena do elektrické trakce a odkloněna na hlavní tratě. O zbývající výkony se podělilo několik málo nově přibylých, zamračených, věkem starších strojů řady 751. Prvním vlakem, který jsme sledovali na předchozím záběru, byl průběžný nákladní vlak do Berouna poblíž města Obrnice. Dalším vlakem, směřujícím z Velkého ranžíru mezi Mostem a Litvínovem, je zátěž pro Kralupy nad Vltavou. Většinu vozů tvoří cisterny s propanbutanem. V čele vlaku hučí lokomotivy čísel 327 a 101. Poslední připomínkou na udržované lounské brailovce zůstala unikátní lokomotiva řady 752 001. Vzhledem brailovec v poněkud neobvyklých barvách, útrobami spíše čmelák. Alespoň spalovací motor s válci průměru 310 mm pochází z této taktéž odcházející lokomotivní řady. Tato lokomotiva pomůže na přípřeži pravému brailovci 753-120 v těle průběžného nákladního vlaku z Loun přes Lounek předměstí do Rakovníka. Na tento výkon je nadále lokomotiva 752 001 používaná, ovšem již s vlakovou bardotkou.